Můj otec byl zámožným vesnickým obchodníkem, vyrůstal jsem v prostředí obchodnické rodiny a to ovlivnilo mé osobní vlastnosti a můj charakter. Vstoupil jsem v roce 1921 do komunistické strany a přišel jsem tam s různými maloměšťáckými názory, kterých jsem se nezbavil. To vedlo k tomu, že jsem se nestal skutečným komunistou a že jsem jako komunista nejednal, že jsem neplnil a nemohl plnit čestně povinnosti, které vyplývají z mého členství v komunistické straně. Občané souci, ve jménu našich národů, proti již svobodě a štěstí zločinci povstali. Ve jménu míru proti němu se hanebně spikli. Žádám pro všechny obviněné trest smrt. Arte silno i nepravno, národ je sudit zvan, ještě od nás nožné tmíme, svanuje i nožan, ještě od nás nožné tmíme, svanuje i nožan. Hej brigáde, chytíte, raz podíte, zatvíte požigavce slovinských domov. Narodni heroj, veliki čovjek. I opredijelio se i neka mu je srećan dolaz. Gdje someje pregrade za slovinske brigade, za nas mi pregrajti nemej. Posle minih oblačnih in pograbah, temačni se od zmage do zmage naprej. Hej brigade, hitite, razpodite, zatrite požigavce slovinskih domov. Hej mašinica, zagodi naj odmiva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Hej brigade, hitite, razpodite, zatrite požigavce slovinskih domov. Hej mašinca, zagodi naj odmiva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Kje so meje pregrade za slovinske brigade, ne za nas ni pregraj in ne mej. Posle minih oblačnih in pograbah, temačnih se od zmage do zmage naprej. Hej brigade, hitite, razpodite, zatrite požigavce slovinskih domov. Hej mašinca, zagodi naj odmiva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Da mi nije džedu nagolio tok, oči povadio, milo bi mu bilo da vidi ovaj film.